Krásný dobrý den vám všem, mé jméno je Paula a dnes bych vám ráda představila významnou osobnost v oblasti bezpečnosti a boje proti terorismu. Dokonce i českého patriota a bývalého člena izraelských bezpečnostních jednotek, jím pan David Bochbot, původem z Izraele. Což je samozřejmě země, která i díky okolnostem je nucena dbát na svoji ochranu a bezpečnost. Zdravím tě, Davide. Zdravím, paní Paulo. Já jsem se o tobě dočetla, že již 23 let žiješ tady na území České republiky a máš dokonce i české občanství. Co mě opravdu zaujalo, je fakt, že ty již 15. rokem jezdíš po školách v republice a učíš, a to dokonce naprosto zadarmo, děti bojovému umění Krav Maga. Můžeš nám vysvětlit, s jakým záměrem to děláš? Ano, Paulo, já to dělám kvůli osobný důvod. Když mi bylo 14, 5 Arabů unesli mého kamaráda Dani Katz. Mučili ho, znásilnili a zavraždili. Chodil se mnou 5-6 let na kung fu, ale tomu nepomohlo. Naučil jsem se. Síla nestačí. Musíte být opatrní. Já chodím, učím děti. Nejenom Krav Maga, sebeobrana Krav Maga, ale i bezpečnosti. To naprosto chápu. Zvlášť v dnešní kruté době člověk nikdy neví, co se může přihodit. A je mi samozřejmě zpětně opravdu velice líto, co se přihodilo tvému kamarádovi. Věřím, že taková to nešťastná, tragická událost tě ovlivní po zbytek života a že o to vlastně větší máš intenci, záměr opravdu chránit nejenom sebe, ale i svoji rodinu a naše nejmladší před takovými to hrozbami. Nicméně další otázka, na kterou bych se tě chtěla zeptat. Jak samozřejmě je obecně známo, naše vláda spolupracuje s mnoha muslimskými zeměmi a vlastně udává důvod, že to dělá proto, aby tím posílila naši ekonomiku. Co si o tom myslíš? Takhle, záleží s kým a jak. Já nevidím žádný důvod, proč spolupracovat se státy jako Katar, Syrie, Irán. Myslím, že měli bychom spolupracovat s Tuniskem, Maroko, Alžír, například Tunis, nevím, jestli to víte, ale už 5 let tam vede sekulární vláda. Mm-hmm. Myslím, že to je skvělé, je to úžasné. Měli bychom to podporovat, spolupracovat s Tuniskem, ale na druhé straně spolupracovat s Irán, podporovat jejich jaderný program, to nerozumím. Já s tebou naprosto souhlasím, Davide, protože upřímně za mě z lidského hlediska podporovat jaderný program cizí země, kdy opravdu neznáme jejich záměry, tak to je pro mě opravdu cesta do pekla. Každopádně další věc, na co bych se ti chtěla zeptat na tvůj názor, je, jak všichni víme, počet muslimů v České republice zatím není nikterak vysoký, zvláště porovnáme-li vlastně to číslo s okolními zeměmi, jako je například Německo a Rakousko. Co si o to myslíš? Myslím, že je to pravda a myslím, že je lepší, že je to tak. Já nemyslím, že bylo by dobré, kdyby jejich počet narostl. Tak to rozhodně, ale musím říct, že je to svým způsobem v dnešní době hrozba, protože ti uprchlíci do Evropy stále proudí. Další věc, na co bych se tě chtěla zeptat, nebojíš se nebo nemyslíš si, že ti někteří lidé označí za extremistu? No ne, já bavím jenom o reální hrozby a myslím, že jsem docela realista. Nepřeháním to a já nemyslím, že jsem extrémní. Mm-hmm. Jako za mě rozhodně je to velice reálná hrozba, to víme všichni. Já mám týdničku ve Francii, takže vím vlastně z jejich slov, jaké to tam je a že se kolikrát bojí i do toho centra vlastně si vyrazit. Nicméně další věc, chtěla bych se tě zeptat na otázku politické korektnosti. Nemyslíš si, že politická korektnost do jisté míry souvisí i s druhou světovou válkou, s událostmi před a během ní a vůbec i s tím, jak bylo nakládáno s Židy? Souhlasím a mě to vadí. Já si myslím, že to, co se stalo během druhé světové války, bylo hrozné a nesmí se na to zapomenout. Ale to nemůže mít vliv na to, co se děje dneska a na naši budoucnost. Je to historie. To je pravda. Poučme se z ní, to je zásada, ale žijeme v přítomnosti a hlavně dělejme něco pro to, abychom změnili. Žijeme dneska a teď. Přesně tak. Co tady je a abychom opravdu si připravili lepší zítřky. Nicméně, opravdu zásadní otázka, protože si myslím, že je taky v
v celku realistická. Co bys dělal, kdyby na území ČR vypukla válka? Paolo, řekl bych, co bych neudělal. Neutekl bych. Zůstal bych a bránil svou zemi a rodinu. To jsem si jistý, že bych udělal. Tak to si myslím, že opravdu takovýchto lidí a víc takovýchto lidí je opravdu potřeba, zvláště v dnešní době. A myslím si, že třeba poučit se z minulosti, z toho, jak vlastně naši předkové bránili a chránili naši zem před různými nájezdníky, ať už to byly Mongolové, Tataři a další, a že opravdu nikdy vlastně ji nevydali těmto agresorům, protože samozřejmě byli vědomi rizika toho, že by vlastně nás připravili o naši víru, naše náboženství, naše zvyky, naši kulturu a chtěli by nás samozřejmě agresivně podrobit jejich kultuře a zvyklostem, takže opravdu potřeba se chránit. A jestli můžu říct něco o tom, nejenom, že jste bojovali, ale pořád jste měli tady dobrýho přítele, to jsme my. Židi pořád snažili se pomáhat. Mm-hmm. Nebavím jenom o židovské obec, ale celkem. Židi kdekoliv jsou, kdekoliv jsme věrní, jsme lojální a snažíme se pomáhat. Hlavně konáte. A to je taky velký rozdíl mezi tím jenom mluvit a činit. A samozřejmě v Praze, jak víme, je židovská obec má silnou tradici a samozřejmě nám vždycky pomáhali. Nicméně vlastně taková poslední otázka z mé strany. Já jsem si všimla, že máš na kravatě Davidovu hvězdu, Merkábu, a v tom ještě je určitý symbol. Mě by zajímalo, co to znamená. To je znak ochranky premiéra. Opravdu? Ano. Takže ty jsi byl i členem ochranky premiéra. Měl jsem tu čest. Dvakrát. To opravdu chápu, ti říkají, že jsi opravdový expert na bezpečnost. Mám svoje zkušenosti. Davide, já ti moc děkuji a ještě by mě zajímalo, jestli bys si chtěl něco dodat k našemu rozhovoru. Ne, moc děkuji za tuto možnost. Mm-hmm. Vážím to. Děkuji moc. Já také děkuji divákům a těšte se na příště. Ještě se k vám vrátíme.